Pracoval v chemických provozech, ve školství a především ve výzkumu. Vědecko-technický pracovník, chemik, učitel, odborný asistent vynálezce a také docent na pedagogické a lékařské fakultě v Hradci Králové. Tím vším za svůj život byl Milan Zima. Kromě jiného je autorem dvou patentů. Druhý patent, ochranné vrstvy povrchu vpichovacích indikačních mikroelektrod, využila americká NASA při výzkumu planety Mars. Za odměnu je jméno Milana Zimy připsáno na křemenné destičce a uloženo na severním pólu Marsu. To je normální mise Phoenix, kterou americká společnost NASA provádí v kosmickém prostoru. A tady to byl výzkum Marsu, který ta NASA prováděla a použila tam můj vynález nakrytí platin iridiových elektrod, aby tam mohla měřit kyslík. Protože když to nemáte krytí, tak vám to ty makromolekuly, tu měřící elektrodu nebo tu plošku u měřící elektrody zakryjí a nezměří to. Ten můj vynález, který tomu brání, prostě umožní měření kyslíku kdekoliv. Ryze technické zaměření často vyvažují aktivity umělecké a to je případ Milana Zimy. Nejvíce ho zajímá poezie. Napsal dokonce sbírku básní s názvem O přírodě a životě. Kdy jste začal poezii nějak tvořit nebo psát? Od svých mladých let, od gymnázia. To už je hrozně dávno. Ten minulý století, někdy si 40. 60. léta. Poezie mu v životě vždycky přinášela potěšení a tak tomu je dodnes. Na kameru nám Milan Zima dokonce zarecitoval část básně, kterou napsal. Tak třeba tady tu letní noc, když je léto. Měsíček svítí, ach, jaká to noc. Poutníče, na lavičku sedni a poslouchej. Hle, toť píseň cvrčka, slyš, jak vítr tiše šeptá si. Měsíček na nebi svítí a dívá se. Do ticha tě štěkne pes, v dálích des zas něco horčí. A na lavičce tam je teskno u srdce.